Ahoj, jestli máš rád moje videa, budu moc rád, když dáš odběr, díky. Čau, já se jmenuji Kuba Houba a v dnešním videu uvidíte, jak půjdeme na padesátiny moje tchýně s tchánem, které se budou odehrávat v restauraci u Pavučinek. Jdu tam koláčky, řízky a různé dobroty, takže sledujte náš den. A teď si jdu ochutnat koláčky, máme ořechové a tvarohové. Takže máme tady první tvarohový koláček, je takový mokvavučký, žluťučký, plný tvarohu, úplně jako poctivě domácky udělaný. V každém je aj jedna rozinka a je takový mokvavý a to já miluju, když jsou mokvavé, když nejsou suché. Fakt výborný. A pak tady máme ořechový, to těsto je trošku takové křehčí, méně mokvavější, protože tam samozřejmě není ten tvaroh, který to tak nenamočí. Dívejte, jak je poctivě udělaný, kolik je tam ty ořechů. Tenhle mě snad chutná ještě víc. Je taky takový lehce mokvavý, ale ty ořechy tam. Bomba! A ještě tady jsou i jináčí zákusky. Já už nic nechci, jsem zežral koláčků moc. Chutná ti? Já miluju. A já se je naučím a jdeme se dělat doma. A teďka jdeme s babičkou a s Marťušem zavést ty koláčky a jiné dobroty k tým pavučinkám. Měla nějaká havárie z elektriku, pardon, takže elektrika půjde až 14.30, tak jedu pro bombu na benzínku, jelikož potřebujeme vařit, tak budeme vařit venku na grilu. No a elektrika prej nejde v celých Dubňanech, tak nevím, jak jsou na tom ti, co nám dělají to pohoštění tam. Tak v ten moment, jak jsem dovezl bombu, tak zapli elektřinu, takže v pohodě, no, nevadí. A ještě teďka čekáme, má dojet Vojtíšek, Natálka, Lucka, Honza, to je Martina sestra s manželem a zajímat dětskama. Ve 4 máme jít na tu oslavu, je 11:30, nevím, co budeme do té doby dělat, budeme se asi nutit. Máme oběd, vaši. No, oběd. Chceš oběd ho ochutnat, ty viděl. Marta dělala panenku z rýží. Je to slušný, kde se mám dívat tady? Už jsme tady, že? Čekáme. Cože? Kde jsou ty krevety? Co je nejlepší teda? Ty výpečky, no. Ale ten čatorák je taky dobrý. A co 3,5 koruny? Už jste. Tak už je druhý den, oslava se vydařila, oslavenci pařili až do 3:30 do rána. My jsme šli asi o 8:30 s Marťošem dom. My jim donesli dopravní značku, 50. Teď musíme vrátit zpátky na místo, aby už silničáři nehledali. Takže 50 si měli nakonec nechat, že prej to byl dárek, tak teď jim to tady bude zdobit na dvorečku. Já jsem taky nevěděl, že to je dárek, já jsem si, že si to musí vrátit. Jo. Tady je stupitky za kusečku výborný. A po nás je nás to. Děcka, to je těžká operace. Por s dědu, už je ze psem. To bude veliké, když tam nic nebude. Ježišmarja, co tam je? Ježíši Maria, to jsou už super uši. Ne. To jsou ty krekry bramborové. To jsou bramborové krekry. To vidíš po zemi. Paštika. Co to je, medovina? Med? Už tam nic není.
To mě nevykládaj, tam ještě něco musí být. To má ještě jedno patro určitě, ne? Co? Nemá to ještě jedno patro? Dívej se na to, na. Dívej se na. A ty říká tam nic není, dívej se na to, na. Dívej se na to, na. Zas jsem našel něco, je? Na, dívej, tady, na. Na ty. O, co to je? Ne, aj Vojta našel. Masisko, na. Z divočáka. Masi, na, dívej se na to, na. Na. Aj. Uherák. Na. Samé žrádlo. Ještě tady máme gulášek ze včerejší oslavy, takže ten si taky ochutnáme. A mistřínský knedlík k tomu tady. Dneska jsme ve Vracově na Houbách a konečně už trochu rostou. Našli jsme prvního suchohříbka. Ten je opravdu suchohříb, protože je takový suchý. Ne, Marťo. A to nebude, Marťo. Není, vidíš. Má tady to žebrování, takže to není suchohříbek. Snad najdem něco jedlého, kurňa, konečně. Marťa se mě ptá, proč furt chodíme na houby, když nikdy nic nenajdem. Nevím, prostě jednoho dne to přijde a my už konečně něco najdem letos. Dívejte, tady jsem našel mraveniště, trčí z toho kmene. Houbu jsem sice nenašel, ale našel jsem ostružiny. Ostružiny. Tady ostružínky. Našli jsme takový krásně porostlý pařízek, že Marťo? Když už ne houbu. A můžu na tohle šáhnout? A můžeš. Dívej, Marťo, a tady zrovna jsou choroše dva. Choroše? No, to je jeden, druhý. A ještě tam je třetí. A tam je jich moc ještě vzadu. Po cestě nacházíme různé pěkné, takové zajímavé pařezy a děláme si fotečky. A já dneska fotím opět na můj nový foťáček Fujifilm X-T30 Mark II. A ty fotky jsou úplně úžasné, takže vám jich sem pár dám do videa, ať vidíte, jaké krásné fotečky dělá tento fotoaparát. Úžasný. Mám tady hořčáky, takové krásné dva. Škoda, že to nejsou suchohříbci. Já snad už začnu sbírat aj ty hořčáky. Ale pozor, tady na krásném pařízku, tohle není hořčák. Nebo je? No, vypadá tak. Není hořký, ale je prožraný, takže je to hořčák. Tak, zpátky šup do pařízku, veverka si tě najde, čau. Těch hořčáků je tady spousta, ale já to beru jako dobré znamení, že snad by se tady mohly vyskytovat tím pádem i jiné, třeba i jedlé houby. Tak Marťa s Marťošem prý našli nějakou jedlou houbu. Kde to máte? Tady. Ty jo. Ale já to chci. Vytrhneš to? Tak vytrhni. To je suchohříbek, Marťo. Suchohříbek. Za nožičku, no teda. To je krásný. Krásný, trošku takový suší, jo. Ale vypadá dobře. Můžeš se podívat ještě? Jo, podív se. A je plesnivý. A je plesnivý. Tady z té strany je plesnivý. Tak ho tady necháme ve verce. Ona má ráda houbovou ušlechtilou plíseň. Jestli znáte moje videa z hub, tak víte, že nacházím houby v takzvaných rozrýpaništích. A v jednom z těch rozrýpaništ se právě nacházím. Zatím teda nic nevidím, ale musí tady být aspoň jeden suchohříbek. Dívej, tady další hořčák, Martu, někdo ho tady odhodil. Protože zjistil, že je hořký. Můžu ho odlíznout. Děkuji. Je to hořčák. Marťo, takže by konečně suchohříbek. Vytrhneš ho, podíváme se na něho. Juhu! Toho.
ho málem rozbil. No, ale ten je zdravý, dobré. Ten je zdravý. Pěkný modráček. Aspoň jeden, dobré. Máme jenom jednoho teda. Našli jsme tři suchohřiby celkem. Dva z nich byly plesnivé a jednoho mám v košíku, takže nic moc hubačka, prosím, odpusťte mi to a aspoň si užijte tuto krátkou procházku s námi, obohacenou o pár foteček. A já slibuju, že příště už to bude opravdu obrovská houbová nadílka a nejspíš zkusím jít sám někam po práci, do nějakého jinačího lesa než do Vracovského, protože tady je ještě pořád brzo, ještě furt je teplo a ještě furt je sucho, takže zkusit něco, kde je trošku víc zima. Takže jak jsem říkal, odnášíme si jednu houbu a to by bylo pro dnešek všecko. Jestli se vám video líbilo, dejte like, chcete vidět další, dejte odběr, napište komentář, kam chodíte na houby a mějte se pěkně, čau.